pick-upy. Kategorie aut, která v Evropě na rozdíl od jiných kontinentů není až zas tak oblíbená. Přesto se s těmito modely v poslední době roztrhl pytel. Máte nová auta od Volkswagenu, Mitsubishi, Nissanu, Renaultu, Mercedesu a teď i Fiat, který přichází se svým vozem Fiat Fullback. I když se svým. Ano, modří již vědí. Tohle není Fiat, ale Mitsubishi L200. A mnoho rozdílů tady tedy nevidím. Až na tenhle. A Mitsubishi je to také v kabině. To znamená, máme stejná tlačítka, stejné budíky, stejný volant, stejnou navigaci, která je spíš taková schematická a ty tlačítka vypadají jako z auta z 90. let. No a prostě ten interiér je takový obstarožní. Jenže vadí to u pracovního pick-upu? Já si myslím, že ne. To, že se Fiat rozhodl poprosit právě Mitsubishi, aby mu poskytla střeva pro jeho pick-up, je velice chválihodné, protože Mitsubishi L200 je jeden z nejpovedenějších pracovních pick-upů na trhu. Například má výborný motor řady 4N1, který známe třeba z SUVčka Mitsubishi ASX. Tady má objem 2,4 litru a výkon docela slušných 180 koní. A to už znamená, že můžete třeba připojit přívěs a pustit se do tahání. Nebo třeba naložit korbu a odvíst cokoliv chcete. Přesně tak, je to taková klasická pick-upovitá konstrukce. Máte žebřinový rám, tuhou zadní nápravu, listová pera a vzadu tedy lepší lichoběžníkovou nápravu. Znamená to, že se můžete v pohodě vydat do terénu a nedostaví se takovéto kroucení karosérie, auto překoná jakoukoliv nástrahu. Ten motor si lidé už ve svém SUVčku ASX chválili díky nízké spotřebě, která u tohoto pick-upu je samozřejmě vyšší, ale ne tak vysoká, jak bychom čekali. V průměru jezdí za 9, možná i 8 litrů nafty na 100 km, ale samozřejmě, když ho vezmete do terénu, nebo pořádně zapřáhnete, tak musíte počítat se 12-13 litry. Také trošku obstrožní by se mohla zdát 5-stupňová automatická převodovka, ale opět s tímhle autem nebudete jezdit po dálnici 160. Potřebujete ho hlavně do terénu, na okresky a na práci. A právě jízda v terénu je největším trumfem Fiatu Fullback. V základu jsou poháněna zadní kola, ale máte tady otočný volič systému Super Select 4WD, kterým nastavíte pohon všech kol, u závěru diferenciálu a dokonce i redukční převodovku. Takže se nemusíte bát vyrazit do prudkého kopce s plným nákladem. Kromě toho má Fullback slušnou světlou výšku, velké nájezdové přední i zadní úhly i ten přechodový úhel. Žádný těžký terén vás nepřekvapí. Já si troufnu tvrdit, že v Čechách není místo, kde byste s ním měli problém. A jestli takové je, tak mi ho ukažte, protože já ho neznám. Samozřejmě, Fullback je připraven na to, abyste ho zapřáhli, ale já si nedělám iluze. Někteří z vás si ho pořídí pro parádu. A v tomhle případě ho klidně projďte bahnitým rigolem, pak ho vezměte vapkou a vyražte do opery, protože zvenčí se mi zdá, že vypadá docela obstojně. A navíc nestojí ani mnoho peněz. Tahle ta top verze s automatickou převodovkou, se silnějším motorem, velice slušnou výbavou, přijde na 650 tisíc korun, což je ve srovnání třeba samozřejmě se silnějším a luxusnějším a ještě hezčím Amarokem o hodně méně.
ten stojí bohatě přes milion. Největší výhodou fullbacku ale je, že za italskými mimikry se skrývá Japonec, takže pokud hledáte solidní auto, máte šanci právě tady.